Zátopek finišuje už do 5. kola. Výborně Zátopku. Výborně Věrka. Krásná sestava, přátelé, krásná. Tu si staví Antonín Panenka. Naprosté ticho v hale. Tak to je velká sportovní tragédie. Byl to neuvěřitelně ušmudlaný gól, ale to je to platné, i takové platí. Stadion v Helsinkách oněměl. Autorem je český Honza Železný. Kdybychom tuto šanci pustili, pak už nelze věřit nikdy nikomu a ničemu. Stovka, utíkej, Katko, utíkej! Máme zlatou olympijskou medaili! Už 50 let podporujeme český sport. Sazka. Pomáháme druhým k vítězství.